Ahoj, přátelé, kamarádi, po dlouhé době vás zdravím u dalšího videa. Omlouvám se, že jsem nějakou dobu netočil, ale není moc o čem. Pepa je pořád v zápřahu, jak vidíte, tak komplet odbláta, prostě je to pracant. No, teď jsme zkoušeli navíjak, jak vidíte, tak ho to prostě bohnulo, no ten držák, to jsme čekali, že jo. Je to prostě jenom na zkoušku, jak jsem to říkal. Ať já jsem se dostal k tomu, abych to vůbec předělal, no. Není na to čas. No a teď mám sundaný přední kola, z toho důvodu, že mě pískají ložiska v předních kolech, takže to ještě budu dělat. A taky z toho důvodu, že jsem na pravé přední urval ventilek, jak můžete vidět. Takže ještě budu muset vyměnit duši. A pak ho dát zpátky do práce. Čeká nás toho ještě dost, ale na nějaký extra natáčení to už moc není. Ještě vám asi udělám jedno videjko, až pojedeme, chystáme se ještě na jednu cestu lesem, nebo do lesa respektive, takže možná vám z toho udělám nějaký pěkný sestřih. No a uvidí se, no. Co se týče Pepy, by to bylo asi všechno. A ukážu vám pak nový stroj. Ale vzhledem k tomu, že už máme venku tmu, tak vám ho ukážu až zítra. Tak jo, zatím ahoj a uvidíme se za chvilku. Tak, jak jsem slíbil, pokračování videa, chci vám ukázat náš nový pekáč. Koupili jsme si s bráchou Formana. No a vzhledem k tomu, že jsme sháněli favorita pickupa originál a nesehnali, tak si favorita pickupa prostě uděláme. No takže jsme koupili Formana, vyřezali jsme mu zadek kompletně celý, vlastně to vidíte, jo. To je to všechno ještě přijde dodělat, to všechno přijde opravit, zarovnat, začistit, zavařit, dveře zavařit na tvrdo, zavařit kliky, vykytovat, jo, jak vidíte, tak je to prostě plesnivka, lemy schnilý na kaši, jo, žádný zázrak, ale je plně funkční, jezdí, svítí, akorát teda ty brzy jsou takový vábný, ale jak vidíte, tak motor opravdu přede a přede krásně, jo. Má na jetech něco kolem 230 tisíc, což je paráda. Sice jako ano, teď je studený, tak kouří, jo. Tak to je tak jako normálka, to kouří i Pepino, když je studený, jo. Má kouli, což jsme chtěli, jo, takže jsme spokojení. No, jo, je tam jenom trošku problém je ten, že nám motor asi baští vodu. Takže budeme dělat těsnění pod hlavou. Ale to všechno přes zimu, to teď na to není čas, teď prostě jsme chtěli, aby to byl pick-up, aby to jezdilo, aby se s tím dalo případně něco vozit. Nějakou práci už má za sebou. Takže tím bych ukončil toto video a určitě se máte na co těšit. Čeká nás na tom krámu spousta práce a samozřejmě nějaká práce na Pepínovi přes zimu bude, to samozřejmě chystáme. Takže jo, já vám ještě teda ukážu, jak motor jde teda krásně do plnejch. Je to teda ještě klasický karbec, takže paráda. Jo, takže tam prostě asi ta voda prostě jako jde do háje. No, nadržka je skoro prázdná, koukám. Nevadí. Takže jo, budu se moc těšit do dalšího videa. Držte nám palce, ať to nějak vypadá. Zatím čau. Tak jo, přátelé, dobrá věc se podařila. Mám přezutý přední kola. Konečně, díky mému známému, pane vodičkoj, mám i nové pláště. A já se můžete podívat, jsou to téměř nový pláště, mají najetých asi 100 km. V porovnání se starým pláštěm, jo, můžete vidět, že ten rozdíl je opravdu rapidní, ty věci už jsou skoro hladký, jo, když to tady už mám nový na předku, takže paráda, mám z toho obrovskou radost, jsou tam nový duše, takže tím bych to zakončil, promazal jsem ještě ložiska v nábojích, to teda na focený ani natočený nemám, bohužel, ale mám to hotový, takže náboje mám zhrpáslý, mám projítý plus minus a přezutý přední kola. Já jsem spokojený. Dneska už to větrat nepůjdu, ale půjdu se projet zítra, protože je spousta hodin.
Máme něco málo kolem 11:30 v noci, takže jdu to videjko sestříhat a hned ho vydám, ať ho máte hezky ráno, karní kávě. Mějte se hezky a zatím čau.